Já mám židli. What's up, it's me, Twisting Valley Records, all kind of music, Wessex TV, Echo, Tempo, Yaroslav. We're making a lot of videos now these days. Yeah, we've got cameraman David Kaminski, so we can check him out on Wessex. We're working as our partners. And we want to say to all them English people and wherever you come from, yeah, there's going to be a lot of music coming up. We're going to work as 3 people. Yeah, we're all cousins, and we got our brother David, yeah. And as well, there's going to be 2 or 3 more videos coming up soon. It's going to be me and Sticker, directed and edited by David Kaminski. And now we're working on a video called Bůh s nimi přesto. And you're going to check it out and like, don't like, dislike, comment, I don't mind. Just do what you want to do. If you think it's nice, share it and help us up. Thank you. Tempo. Zdraví vás uzený, hubený, vepřový. No. We hope you like it. Zdraví vás Tempo, tady moji bratři, děláme videa, snažíme se něco dokázat. Chceme prostě, aby o nás věděli lidi a dáváme prostě svoje videa, svoje věci na všelijakých stránkách, po internetu a všude a prostě chceme prostě něco prostě dokázat, no a věříme za to, že prostě máme na to a prostě jde nám to a baví nás to, no a kému to vadí prostě až je do piči, no. Prostě nás to nezajímá, děláme si svoje věci. Přesně tak. No. Takže budou zase, jak můj brácha řekl, nové videa. Čekujte to, věřte mi, bude se vám to líbit, bude to všechno, bude tam transit, bude tam vagina, bude tam prostě všechno, bude tam i, jak se řekne... Těšte se na nové video s názvem Hubený vepřový. Bude to pecka. Čekujte na YouTube, budeme taky na Wessex TV. Počkej, ty jsi spadl? Počkej, přestaň, vole. Počkej, ho to dožít, no. Radši dávno. Až mluví náš tady hubený. Ale ty přestaň, no. Co může? Lajkujte, dislajkujte, komentujte, sdělujte, pomůžete nám v tím, že to sdělíte. Líbejte mi nohy. Ale jestli můžete pomoct nám, sdělíte to videa a tak dále. Děkujem. Westside. Vás uzený, ahoj. Echo, Twisting Valley Records, Wessex TV, channels. Alright.